Vítejte na další přednášce World Healthy Living Foundation, tentokrát na téma léčby bolesti. Jmenuji se Jiří Urbánek, budu vás tímto tématem provázet. Oblast léčby bolesti byla 15 let mým denním chlebem. Stal jsem se dokonce koordinátorem a spoluautorem metodických pokynů pro farmakoterapii bolesti. Ta zkušenost, kterou s tím mám, ukázala, že bohužel tohle téma je poměrně zanedbávaný. V léčbě bolesti a vůbec v přístupu k bolesti panuje spousta mýtů, které věřím dneska malinko zboříme a věřím, že ty znalosti nebo ty informace, které vám dám, budou pro vás užitečný. Na začátek je nutno říct, že garantem této prezentace, garantem, řekněme, sledu prezentací, který máme, je nadace World Healthy Living Foundation, která se snaží propagovat zdravý životní styl, aktivní přístup ke zdraví a trošku měnit nastavení a paradigmata lidí, kteří spíš, říkám, že spoléhají na systém, než na svou vlastní péči o zdraví. Nadace v Polsku, která je její mateřskou zemí, pořádá obrovské offlineové eventy. Tady v České republice jsme zatím na začátku a pořádáme spíš onlineové přednášky, ale věřím, že i takovéto akce, jako jsou v Polsku, budeme jednou pořádat právě proto, abychom mezi lidi rozšířili myšlenku uvědomělého života, zdravého životního stylu a abychom lidem pomohli ke zdraví, nebo řekněme k lepšímu zdraví. Než se budu věnovat přímo tomu tématu bolesti jako takové, tak cítím potřebu nahlas říct, jaký jsou bloky aktivního přístupu ke zdraví. Víte, my spoléháme na systém, protože ten systém, který je nastavený Česko, Slovensko, vůbec zemi střední Evropy a Evropy jako takové, nám dává velmi kvalitní a zdarma záchranný systém, když přijde průšvih. Navíc ta moderní věda nás nutí k určitému mechanistickému přístupu ke zdraví, protože rozebíráme tělo na úplně malinký segmenty a když něco není v pořádku, tak děláme intervenci právě jenom v tom segmentu. Ale ono bohužel chybí ten celostní přístup. Když dám příklad, který se vztahuje k bolesti, když bude mít někdo opravdu silnou, chronickou, těžkou bolest, tak se mu běžně dávají opioidy. Ale opioidy nepůsobí jenom na receptory bolesti, ale stejné receptory jsou i ve střevě. To znamená, ten člověk následně může mít velmi ukrutnou zácpu, která mu zásadně komplikuje život. Když myslím ukrutnou zácpu, tak opravdu ukrutnou zácpu, kterou asi většinou z vás nikdo nezažil. Takže pojďme se dívat na tělo spíš jako z pohledu celostní medicíny, protože pokud budeme opravdu spoléhat jenom na ten systém zdravotnictví a nebudeme se o svoje tělo starat, tak jsme jako takový ten člověk, co padá z toho stýho patra mrakodrapu a v každém patře si říká zatím dobrý. Takže za mě je super mít záchrannou síť zdravotnictví, ale naším úkolem je, aby jsme se do ní dostávali co nejméně. Tak pojďme opustit zaběhané modely, pojďme se trošičku víc zabývat prevencí. No a když už se dostaneme do problému a musíme být nějak léčeni, tak pojďme pomoct těm doktorům s tím, že budeme dodržovat pravidla té léčby. Že nevěřili byste, že i pacienti, kteří opravdu trpí ukrutnýma bolestma, často neberou léky, které dostávají, protože na ně zapomínají a podobně. Takže pojďme přijmout zodpovědnost za to, že naše zdraví je jenom v našich rukách. A o to se právě snaží nadace World Healthy Living Foundation a její kampaň Žij vědomě. Takže pojďme propagovat a já vám tady, i co se týče bolesti, budu ukazovat to, že vědomý přístup ke zdraví, to znamená správná výživa, pohyb, pitný režim a detoxikace, suplementace toho, co nám chybí, co nedostáváme v potravě a práce s vlastní hlavou, což v dnešní uspěchané době je hlavně stress management, je správná cesta, jak se sami sebe dostat řekněme, do lepší kondice a vyhnout se i takovým epizodám, jako je právě bolest. Takže k dnešním tématu.
Já budu hodně čerpat z odborných statí, z odborných materiálů, protože si myslím, že všechno, co budu říkat a chci říkat, má být nějakým způsobem podloženo odbornými stanovisky. Nicméně vím, že tady jsme, řekněme, mezi normálníma lidma, tak o tom budu mluvit, řekněme tak, abychom si vzájemně rozuměli, abychom zbytečně nepoužívali lékařský termíny. Když se podíváte na definici bolesti, tak jak ji uvádí ty zmiňované metodické pokyny pro farmakoterapii bolesti, tak ta definice bolest, nepříjemný senzorický a emocionální prožitek spojený se skutečným či potenciálním a tak dále, si to přečtěte sami. Prostě my doktoři to máme rádi složitý. A nemusíme řešit, jestli kohokoliv z nás někdy něco bolelo nebo nebolelo, prostě určitě ano. Ale pojďme se na to podívat tak, že bolest je strašně podceňovaná. A přitom chronická bolest je jedním z největších problémů, se kterými se lidstvo dneska potýká. A je to právě díky tomu určitému podceňování a díky tomu, že se velmi často bolest bagatelizuje. Jak moc trpíme bolestí? Co myslíte? Já jsem si vzal statistiky z Velké Británie a ze Spojených států, protože u nás ty statistiky pro naše země nejsou úplně dostupné nebo jsou třeba hodně starý. Takže abychom měli čerství, ale ten vyspělý svět je v podstatě úplně stejný, tak 80 až 80% pacientů, kteří přicházejí k lékaři, si stěžuje na bolest. Je jedno, jestli je to akutní bolest nebo chronická bolest. Ale jak vidíte, dokonce v některých článcích se říká, že chronická bolest je pandemie moderní doby, protože těch lidí je opravdu hodně. A z těch statistik vyplývá, že zhruba 30% lidí v populaci trpí chronickou bolestí, to znamená bolestí, která je obtěžuje pořád. To znamená ne taková ta bolest, že vás někde něco píchne, někde něco zabolí a podobně, ale jsou to lidi, kteří žijou v chronické bolesti. Nebo různé intenzity celý svůj život. A velmi často nejsou schopní se dobrat pomoci. A to podceňování bolesti funguje v tom, že my nebereme bolest jako signál. Mám tady fotku, kdy já jsem podceňoval signály a skončil jsem v sanitce s akutním lumbágem, to znamená bolest zad, lidsky a lidově se tomu říká houser nebo extensus. Odvezli mě sanitkou, no a věděl jsem, že mi to tělo něco říká, protože tělo nemá jinou možnost, jak nás upozornit na nějaký problém, než nějakou nemocí. Ale ten vtip je v tom, že my ty signály přehlížíme. A proto je tady ten obrázek té kontrolky z auta. Když se nám pokazí auto a rozsvítí se nám tahle kontrolka, tak první, co uděláme, je, že upalujeme do servisu. Když se stane něco s naším tělem, tak mávneme rukou a řekneme si, to přejde. Jo, je to, jak kdybyste tu kontrolku v autě přelepili černou páskou a dělali, že se s tím autem nic neděje. Prostě jde o to, že pokud potlačujeme příznaky, a teď opravdu konkrétně ta bolest, tak ta bolest samozřejmě, nebo nemoc jako taková, nebo bolest na čas poleví, ale pak se projeví s o to větší intenzitou. Takže bereme bolest jako signál, který nám má říkat, hele, něco není v pořádku. Jo? Ta bolest funguje tak, že v těle máme nervová zakončení, které se jmenují nociceptory, kterých máme asi 3 miliony v těle, v různých tkáních, prostě jsou všude po těle a oni reagují na nějaký impuls. Impuls může být různě silný, protože každý máme jiný práh bolesti. No a ten signál nám v podstatě, nebo ten signál řekne mozku, hele, něco se děje a mozek vyšle nějaký signál, abychom to přestali dělat. To platí pro akutní bolest. To znamená, když se chytnete žhavý plotínky, tak cítíte bolest, mozek vyhodnotí, aha, to, čeho se držíš, je špatně, pust se. A vy se pustíte. Že u akutní bolesti je to poměrně jednoduchý a to tělo je na ní připravené. Blbý je, když u chronických bolestí, které se nám opakujou,
tak my tomu signálu úplně nevěnujeme pozornost. Jo, jsou takový ty řeči typu v mým věku už je to normální, no a co bys chtěl dělat a tak. Taky je humorná ta situace, že přišel ten člověk k lékaři a říká, mám strašné bolesti ramene, a ten doktor mu říká, no tak jako co čekáte, je vám 80 let, tomu ramenu je 80 let, tak co čekáte? A on říká, no ale tomu druhýmu je taky 80 let a nic mu není, nebolí mě. Tak přestaňme bolest chápat jako nutný zlo, který je třeba přetrpět. Jo, bolest opravdu berme jako signál a my jsme zodpovědní za to, že s tím můžeme něco dělat, protože ten signál je znamení, že se v těle děje něco blbě. Jo, když jsou to záda, tak vám to možná signalizuje to, že jste zhrebení, že se vám třeba bortí obratle, že máte osteoporózu, pokud jste starší, zejména ženy, může vám to prostě dávat různý signály. No a aniž bych chtěl vyvolávat nějakou paranoju, nebo abych chtěl tady akcentovat nějakou hypochondrii, tak jsou samozřejmě určitý bolesti, které můžou znamenat mnohem zásadnější problém, a zejména jsou to bolesti náhlý a akutní. To znamená, takže pokud je absolutně brutální, intenzivní bolest hlavy, kterou jste v životě předtím nezažili, tak to může znamenat krvácení do mozku. Během infarktu myokardu jsou bolesti občas oblasti krku, levýho ramene a levé paže, někdy i v čelisti. Mezi lopatkama si říkáte, ty vogo, mám záda, ale může to být zánět žlučníku. Takže pojďme ten signál nepodceňovat a říkám, nevybízím tím k nějaké hypochondrii, nevybízím tím k tomu, abychom se zbytečně moc pozorovali, jenom vybízím k určitému vědomímu přístupu k tomu, že naše tělo je nejlepší signální mechanismus. Tak mu pojďme naslouchat a věnovat mu pozornost. Bolest obecně můžeme rozdělit na akutní a chronickou a pojďme se jim teda teďka chviličku věnovat. Akutní bolest je, jak už napovídá ten název, je bolest, která přichází náhle, je to v důsledku často nějakého zranění nebo problému, který se vyskytuje okamžitě. Já tady mám obrázky, které na mě vybavily před nějakou dobou na Facebooku a považoval jsem za nutný to tady ukázat. Je to 12letá holčička s obrovskou nadváhou, která šla skákat na trampolínu, a protože nebyla trénovaná a při prvním pokusu o salto v životě si zlomila obě dvě předloktí, obě dvě kosti předloktí. Já tím chci ukázat to, že velmi často akutní bolest přichází s tím, že je to situace, za kterou si nějakým způsobem můžeme sami. Jo, je to většinou nějaký úraz nebo nějaká momentální nemoc, ale co se týče těch úrazů, tak velmi často si za ně můžeme sami. A je to o tom, že přeceníme svoje schopnosti, nebo jsme neopatrní, nebo jsme nepozorní. A i to je vědomý přístup k životu. Prostě té bolesti můžeme zabránit tím, že budeme na sebe opatrnější. Jo, je samozřejmě nesmysl, abychom, pokud nejsme trénovaní, šli dělat nějaký mega obrovský sportovní výkon a podobně. Samozřejmě jedná se tady i o nehody, určitý propuknutí, splanutí nemoci. U chronických nemocí může vylítnout akutní bolest díky tomu, že se třeba ta nemoc zhorší nebo se člověk dostane do jiného prostředí. Výhodou akutní bolesti je, že velmi dobře reaguje na analgetika. Takže můžeme si pomoct analgetikama a trvá dny až týdny a dá se říct, že má ochrannou funkci. Je jasný, že když si někdo zlomí nohu na lyžích, tak mu ta akutní bolest říká, no už se na to vykašli a sklidni se. To je zase ten signál. Takže akutní bolest má ochrannou funkci a dá se velmi dobře zvládnout analgetiky. A tady rozhodně analgetika mají místo. A mají místo i analgetika, který můžete mít doma, a rozhodně je dobrý nějaký analgetický krytí doma mít.
Protože když vás strašně bolí, začne bolet hlava, nebo když ženy mají bolesti spojené s menstruací a podobně, tak potřebujete to nějakým způsobem rychle poštelovat a hlavně vy víte, že to je epizodka, která pomine a vy prostě velmi vědomně si s tím poradíte. Jo, pokud jsou to bolesti třeba pohybového aparátu a přijdou akutní a opakujou se třeba s nějakou frekvencí, tak si vždycky radši zanalyzujte, po jaký činnosti to je. A když to bude třeba po cvičení nebo po nějakým sportu a podobně, tak zase přemýšlejme o tom, co je příčinou. Jestli to, že třeba jsem se nerozcvičil, než jsem šel hrát nějaký sport. Jo? Je to prostě jenom o vědomým přístupu. Já jsem tady dal informaci o základních analgeticích, které si můžete volně koupit v lékárně. Jsou tady účinné látky, to znamená ne komerční názvy léčiv, takže moje rada je, orientujte se podle účinných látek. Kyselina acetylsalicylová je normální aspirin, ibuprofen je to, co znáte pod názvem Ibalgin, Brufen, ibuprofen plus název firmy a podobně, naproxen, diklofenak, paracetamol. To jsou věci, které se dají sehnat bez předpisu, s tím, že je nutný fungovat tak, že si budete hlídat dávky. Co se týče toho efektu na bolest, ta kyselina acetylsalicylová už je překonaná. Jo, takže já ji tady dávám do výčtu jenom proto, že se objevuje v různé literatuře, ale ona nemá ten analgetický efekt. Ibuprofen funguje velmi dobře, patří do skupiny tzv. Nesteroidních antirevmatik, antiflogistik, to znamená, on potlačuje ten zánět, protože většina třeba úrazů, když se vám stane, tak tam se vytvoří třeba nesterilní zánět, který tlačí na ty struktury tím, že to oteče a tady tyhle nesteroidy snižují ten otok, snižují ten zánět, takže v tu chvíli pomáhají s bolestí i tady tímhle způsobem. Naproxen a diklofenak se moc nepoužívají, ale za to paracetamol, to znamená Panadol, Paralen a podobný léčiva, jsou úplně běžný, ale je potřeba si říct, že podle studií ta analgetická dávka pro dospělého člověka je funkční od nějakých 600 mg. Jak víte, paracetamol se dělá většinou v tabletkách 500, to znamená 500 mg, takže pokud je člověk dospělej a je to třeba velký chlap, tak na tu bolest jednorázovou dávku třeba 2 ty tabletky. Ale dávejte pozor, protože paracetamol má jednu obrovskou nevýhodu. Je to lék, který lze poměrně snadno předávkovat a při překračování maximálních dávek, což je tady těch 4000 mg, což je 8 tablet, už riskujete poměrně zásadní problémy s játrama, protože na ně má negativní efekt. Doktorsky bychom řekli, že je hepatotoxický. A u paracetamolu i u ibuprofenu dávejte prosím pozor na to, že on se často vyskytuje i v takových těch různých horkých drincích, jo, když pro léčbu nachlazení a podobně, tak tam ten paracetamol máte taky. Takže pozor, nepředávkovávat a přistupovat k tomu samozřejmě rozumně a vždycky si přečtěte příbalový leták. Co se týče dětí, tak čistě pro orientaci, tady máte nějakou tabulku, jak k tomu postupovat. K tomu asi nemám úplně co říct, jenom u těch dětí je dobrý si říct, že někdy potřebujete u dětí častější aplikaci, než tady, jak je 3x až 4x denně, když si vezmete po 3x denně, je po 8 hodinách. Je to tak? Jo, je to po 8 hodinách. A někdy potřebujete častější intervenci, takže třeba když děti jsou nachlazený nebo nemocný, tak je dobrý dát jednou ibuprofen, po 3 hodinách paracetamol a pak zase po 3 hodinách ibuprofen. Ale to se spíš pouštíme do léčby nějakých respiroinfekcí a nachlazení a ne do léčby bolesti. Docela dobrý je
mít v lékárničce i něco třeba silnějšího, o tom se vždycky poraďte se svým doktorem, protože existují kombinované přípravky, kde je paracetamol a nějaký slabý opioid v minimální dávce, buď je to paracetamol a tramadol, anebo nebo je to paracetamol a kodein, ale to jsou léky na předpis, o kterých vám ani tady z hlediska zákona nesmím říct, jak se jmenují obchodní název. Ale jsou to léky, které jsou účinné a když se vezmou jednorázově, tak by neměly být problematický. A jak říkám, není špatný mít doma něco silnějšího, než jsou tady tyhle běžně dostupné léčiva. Jak k tomu přistupovat? Když budete mít akutní bolest, tak nesnažte se poddávkovat. Jo, když budete mít paracetamol a opravdu to bude 100-kilový chlap, tak nedává úplně smysl, aby si bral ten paracetamol 500, ať si prostě vezme 2. Jo, protože to je jednorázový, má to poštelovat bolest a jde o to, aby jsme tu bolest v úvozovkách vypnuli co nejrychleji. Rozhodně nekombinujte nesteroidní antirevmatika, protože nesteroidní antirevmatika mají negativní účinek na žaludek, to znamená prostě nekombinovat, když budete brát ibuprofen, tak neberte nic jiného než ibuprofen. A samozřejmě dostanu se za chvilku k tomu, jak se bolest hodnotí, jakým způsobem se k bolesti přistupuje, takže berte to tak, že každý máme jiný práh bolesti a každý máme jiný metabolismus těch léčiv a tak je nutný věřit tomu, že když si někdo vezme nějaký analgetikum a nezabere mu ta dávka, tak a pořád ho to bolí, no tak holt je potřeba tu dávku zvýšit. Ale říkám, čtěte příbalové letáky a nehrajme si na doktory. No a samozřejmě jde o to, že pokud, a to je spíš, řekněme, pro lékaře zásada, že vždycky ta prospěšnost analgetické léčby musí převyšovat její vedlejší projevy. To znamená, když vím, že nějaký lék dělá problémy se žaludkem, tak ho do sebe nebudu cpát, protože holt bych si mohl způsobit žaludeční vředy a podobně. Akutní bolest, s těho si dokážeme poradit velmi dobře, je to ohraničený, víme, přišlo to, většinou je to provázaný s nějakým inzultem, s nějakou akcí, kterou dokážeme identifikovat, dokážeme se jí do budoucna vyhnout a dokážeme si s tím velmi dobře poradit farmakologicky. No jo, ale chronická bolest. Chronická bolest, narazíte na tvrzení, že vlastně chronická bolest se vždycky vztahuje k nějakému orgánovému systému, k nějaké nemoci, což je trošičku zastaralej princip, ale nedaří se ho úplně bořit. Chronická bolest je bolest, která trvá déle než 3 až 6 měsíců a pak se stává nemocí samou o sobě. To znamená, neléčíte třeba kyčelní kloub, když někdo potřebuje totální endoprotézu kyčle, kde má těžkou artrózu, hrozně to bolí a má to hrozně dlouho, tak samozřejmě ta bolest se, řekněme, centralizuje a přichází tam další efekty, který hrajou roli v rozvoji té bolesti. To znamená, toho člověk je mu blbě, nevyspí se, dostává se do psychických depresí, takže už se k tomu potřeba přistupovat trošičku jinak. A chronická bolest nemá tu ochrannou funkci, kterou má akutní bolest. To znamená, to je věc, která je úplně bez smyslu. Nemá ochranný signál a je destruktivní právě proto, že jak trvá dlouho, tak tomu člověku se ten stav pořád zhoršuje a zhoršuje. Hrajou tam roli psychologické a sociální faktory a dostává se ten člověk do začarovaného kruhu chronické bolesti, kde je v podstatě nějaký zoufalství, nevyspí se, ten člověk má i třeba psychické poruchy. A to všechno se odráží k tomu, že se ta bolest zhoršuje a zhoršuje a zhoršuje. Chronická bolest provází spoustu onemocnění, provází například onkologické onemocnění, dokonce se rozlišuje na chronickou onkologickou nebo chronickou nádorovou a chronickou nenádorovou bolest.
Nicméně, když se podíváme na to, jaký bolesti nás nejvíc trápí, tady mám zase nějakou statistiku ze Spojených států, tak se podívejte, co tam všechno je. Artritída nebo bolesti kloubů, bolesti zad, bolest krku, není míněno bolest v krku při nachlazení, ale bolest pohybových struktur krku, onkologická bolest nebo rakovinová bolest a tak dále a tak dále. A to, co je podstatné, je, když se podíváte, ty oranžový jsou věci, které zahrnují pohybový aparát. A jsou top 3. Že tady jasně vidíme, že tyhle věci jsou v naší moci nějakým způsobem ovlivnit. Jo, protože to není jenom o farmakoterapii. Farmakoterapie je super metoda, ale je důležitý té nemoci předcházet. A tady jsem našel i nějakou starší publikaci českou, a když se podíváte na to, co postihuje lidi ve Spojených státech a to postihuje lidi v Čechách, tak v podstatě je to velmi podobný. Když už se bavíme o bolesti, tak je potřeba si uvědomit, že bolest jako taková nemá možnost takové té, řekněme, objektivní diagnostiky. Jako když vám změří cholesterol, když vám někdo změří puls, když vám někdo změří tlak, když vám někdo změří těch x parametrů, který se dají udělat z krve. Tak bolest je subjektivní a to je právě ten problém, který často brání k tomu, aby se účinně léčila, protože velmi často slyšíte větu, to tě nemůže tak moc bolet. To je prostě věta, kterou občas někdo slyší i od lékaře. Jo, protože ten lékař třeba tomu pacientovi už dal slabý opioidy a protože se bojí mu dát nějakou další léčbu nebo silnější léčbu nebo zvyšovat dávku, tak možná i ze zoufalství říká, ale to už vás nemůže takhle bolet. Já jsem vám dal léčbu nějakou a ta vám musela zabrat. Ne, nemusela, každý jsme jiný. No a proto se snahy o objektivizaci bolesti se vyvinuly v takzvanou škálu bolesti, kde je to o tom, že buď máte stav bez bolesti a dalším krajním stavem je nejhorší bolest, jakou si umíte představit. No a teď bychom se tady mohli samozřejmě dohadovat, co bolí víc, jestli ženu víc bolí porod, anebo muže víc bolí to, když ho někdo nakopne do varlat. Vidíte, že to je neporovnatelná věc a oba dva můžou mít 5, oba dva můžou mít 10. Takže proto, když už někdo má chronickou bolest a řeší to s lékařem, tak by mu měl lékař dát na tady takové nějaké škále, buď se smajlíkama, to se používá pro děti, anebo 1 až 10, by mu měl ten pacient být schopný říct, jakou bolest má a většinou se sleduje i bolest v průběhu dne. Jaký je to ráno, jaký je to v poledne, jaký je to večer, protože ta bolest chronická, kterou má někdo fakt jako dlouhodobě, tak ona není stabilní, ona se mění, její hladina se mění. Tím chci říct, že bolest je subjektivní, takže pokud vám dítě řekne, mě něco bolí a vy mu dáte prášek a dítě bude plakat, že ho to pořád ještě bolí, tak mu prosím věřte. Protože základním pravidlem pro léčbu bolesti je, že věříme pacientovi jeho údaj o tom, jak moc ho to bolí. A bohužel musím říct, že spousta lékařů prvního kontaktu, to znamená praktických lékařů, je trošku v léčbě bolesti, jak to mám říct, potřebovali by lepší edukaci, takže s chronickou bolestí je vždycky dobrý nechat se, řekněme, poslat odborníkovi a ta specializace se jmenuje algeziologie, to znamená léčba bolesti a dokonce existují v Česku i na Slovensku centra léčby bolesti. Pak samozřejmě, pokud to vychází z nějakého neurologického problému, tak neurologové to umí taky dobře a oddělení, kam se nikdo z nás nechce dostat, je onkologie a onkologové to umí taky dobře, protože bohužel u spousty onkologických pacientů chronická bolest je, možná zase říct i ukrutná chronická bolest, je opravdu velký problém.
mohli byste si říct, že chronická bolest je, řekněme, důsledkem toho, že jsme nemocní, že za to nemůžeme, že to prostě přišlo, ale je fakt vždycky dobrý si říct, jestli na tom, jakou mám bolest, nemám nějakou zodpovědnost. Jako jaká je moje role v tom, že mi chronická bolest vznikla. Jak jsem třeba přehlížel ty signály akutní bolesti. Že zase, když se obrátím na nějakou publikaci relativně čerstvou, takovou revizi epidemiologie chronické bolesti, to znamená výskytu chronické bolesti, tak tam se hodně začíná skloňovat životní styl a chování. A protože jsme na půdě, v uvozovkách na půdě nadace a bavíme se o zodpovědným přístupu k životu, jak jsem říkal na začátku, strava, stres management, suplementace, pohyb a detox, tak vidíte, že ty faktory, které jsou spojený i s takovým fenoménem, jako je bolest, u kterého bychom to nečekali, u kterého byste si, kdyby vám to řekl někdo na ulici, tak si možná zaťukáte na čelo, co má alkohol a kouření společného s bolestí, teda kromě toho, když se někdo ožralej, spadne někde z mostu. Jo. Takže ten aktivní přístup ke zdraví zahrnuje i takovýhle nozologické jednotky právě jako je bolest. No a když už ta bolest je, tak si pojďme říct, co je teda cílem léčby bolesti. Odborníci z oboru algeziologie, stejně tak byste to našli právě v těch metodických pokynech, neříkají, že cílem léčby bolesti je bezbolestnost, ale cílem je snížit intenzitu bolesti tak, aby se zlepšila kvalita života toho člověka, toho pacienta. Jo? Pokud se to podaří odstranit, je to super. Jo? Takže základním cílem léčby všech typů bolesti je snížení její intenzity, tak aby ten člověk mohl fungovat v normálním životě. Protože to nebezpečí chronické bolesti a ten problém chronické bolesti je v tom, že to opravdu ty lidi izoluje. Ty lidi třeba nemůžou chodit ven, když třeba nemají příbuzný nebo nemají šanci se potkávat s lidma, tak jsou izolovaní, upadají do obrovských depresí. Tím, že se nevyspí, tak se jim prohlubují další a další problémy, které mají. Takže my potřebujeme, aby se ten člověk vyspal. To je první věc. Ten zajištění klidného spánku je první cíl léčby bolesti. Odstranění nebo zmírnění bolesti při tělesném klidu. To znamená, aby ten člověk, když už se probudí a vykonává nějakou banální činnost, tak aby ji mohl vykonávat. Aby byl třeba soběstačný z hlediska toho, že si může dojít na toaletu, že se může umýt, že si obstará základní věci. No a pak samozřejmě odstranění nebo zmírnění bolesti při tělesné aktivitě, protože pokud nebudu mít tělesnou aktivitu a budu řešit to, že když nebudu se pohybovat, ubývá mi svalová hmota. Úbytek svalové hmoty má samozřejmě vliv na stav nejen svalstva, ale i kostí a celého pohybového aparátu, tak se znovu dostáváme k tomu začarovanému kruhu. Takže potřebujeme, aby se ten člověk, aby měl, řekněme, smysluplný pohyb. Ale jsou samozřejmě případy, kdy se podaří bolest úplně nebo dlouhodobě odstranit, a to buď tím, že se odstraní ta příčina, takže pokud se vrátíme k té diagnoze, o které jsem mluvil předtím, což je totální endoprotéza kyčelního kloubu, tak ve chvíli, kdy se ten devastovaný kloub nahradí umělým, no tak samozřejmě toho člověka to přestane bolet. Je teda problém v tom, že většinou ty lidi začne bolet něco jiného, protože díky tomu, jak poměrně dlouhou dobu většinou uhýbali tomu kloubu a snižovali jeho zátěž, tak se zase skroutili jinak a začne bolet něco jiného. Ale to už je zase o tom, že ve chvíli, kdy budu mít kvalitní svalový tonus, že budu mít a budu se držet rovně, budu mít správné držení těla a budu všechny činnosti vykonávat správně z hlediska mechaniky, tak mám menší šanci, že mě bude něco bolet. A zase jsme u toho aktivního přístupu k životu. Co se týče léčby chronické bolesti, tak tady jsou doporučení právě Společnosti pro studium a léčby bolesti. Její dlouholetý sekretář, pan doktor Lejčko z Plzně,
těch doporučení je celá řada a oni se v podstatě duplikují, nicméně tady to považuji za nejrelevantnější. Takže dámy a pánové, chronická bolest vždycky do rukou odborného lékaře, tak jak jsem o tom mluvil, protože ten lékař bude k tomu přistupovat z pohledu multidisciplinárního, to znamená, že on bude schopný posoudit i k jakému dalšímu lékaři vás má eventuálně posunout. Protože jak ta bolest nemá většinou úplně ohraničitelnou příčinu, tak ti lidi musí absolvovat spoustu vyšetření. Pilířem je farmakoterapie, máme celou řadu analgetik, dalších léčiv, paradoxně třeba antidepresiva. Takže pacienti, kteří mají chronickou bolest, můžou mít i antidepresiva a nejsou blázni, prostě je to léčivo, který na určitý typy bolesti může mít pozitivní vliv. Fyzikální techniky, elektroléčba, laser, ultrazvuk, aplikace tepla a chladu, v podstatě známe, že jo? Když si člověk vyvrkne kotník, tak první, co musí udělat, že jo, zatáhnout botu a strčit to do studené vody, nebo prostě ochladit to. Určitě se dobře uplatňují principy z oblasti tělesné výchovy, promiňte, takže principy z oblasti tělesné výchovy, yoga a podobně. Alternativní postupy. Dokonce vidíte, že i řekněme, moderní medicína v tomhle případě dává na alternativní postupy. To znamená akupunktura, akupresura a dokonce i léčivé byliny. No a samozřejmě důležitý jsou režimové opatření. Úprava životního stylu, redukce hmotnosti, což dává zase, nás to vrací do té naší zodpovědnosti. No a psychologické postupy, protože, jak jsem říkal, ta chronická bolest opravdu devastuje lidi psychicky, takže velmi často je nutná i návštěva psychologa, tak, aby se nastavil ten léčebný plán, protože někteří lidi, kteří mají chronickou bolest, opravdu ukrutnou chronickou bolest, už jsou ve stavu, že rezignují i na tu léčbu. Takže jde o to, abychom, co se týče bolesti, neřešili jenom to, že máme nějakou záchrannou síť toho zdravotního systému. A tak, jak jsem vám to popisoval, tak to zní docela drsně, že jo? Mít takovouhle chronickou bolest, která potřebuje všechny ty zásahy s tím zdevastujícím vlivem. A než se pustím k tomu, jakou máme mít roli, tak pár zásad toho, jak by se měla vést léčba chronické bolesti, s tím, že je to spíš pro lékaře, ale zase na druhou stranu, pokud by se někdo z vás nebo z vašich blízkých dostal do stavu, kde tu léčbu bude potřebovat, tak tohle je dobrý vědět. To znamená, že vycházíme z pacientova údají o intenzitě bolesti, jak jsem o tom mluvil. Zapomeňme na větu, to vás nemůže takhle bolet. Dneska už se úplně nerozlišuje v tom přístupu, jestli je to nádorová nebo nenádorová bolest. Po spoustu let to fungovalo tak, že u nádorové bolesti, tedy onkologické bolesti, se tolerovaly, řekněme, razantnější postupy než u nenádorové. Na druhou stranu, jestliže někdo má nejhorší bolest, jakou si dovede představit, tak je asi jedno, jestli mu to způsobil tlak nádoru někde v břišní dutině, nebo jestli mu to způsobil zničený kyčelní kloub. To mi asi dáte za pravdu, že jo? Takže jde o to, že už se k tomu přistupuje stejně a vždycky je dobrý upřednostňovat neinvazivní cesty podání, to znamená něco, kdy neporušují integritu těla, to znamená perorální, transdermální anebo rektální, to znamená čípky. Takže tabletky, tobolky, náplasti proti bolesti a rektální. Tady se, co se týče náplastí proti bolesti, tady se bavím o náplastech s farmakologickými účinnými látkama. Jo? Na druhou stranu samozřejmě jsou i třeba zahřívací náplasti, ale to patří do té skupiny těch fyzikálních terapeutických intervencí. No a protože jsme si řekli, že top 3 bolesti jsou bolesti vycházející z pohybového aparátu. Máme tady kromě epidemie bolesti, tak tady máme epidemii obezity.
No a je zvláštní, že nikdy bychom si naše auto, našeho miláčka leštěného v garáži, bychom nikdy nedopustili, aby jezdil takhle přeložený, ale spousta lidí dopustí, že místo toho, aby jejich tělo vážilo 70 kg, na který je designovaný, tak váží 150 kg, což je vlastně úplně stejná příčina. A zdravý životní styl, správná výživa, detox, suplementace nám může velmi dobře pomoct v tom zbavit se i některých bolestí. Protože zvýšený namáhání těla při obezitě má prostě jednoznačně tam je zvýšený riziko těch obtíží kosterního a svalového systému, no pohybového aparátu obecně. Kloubní bolesti. Přetěžování dolních zad vede potom k degeneraci těch kloubních struktur nebo i kostí. No a existuje spousta studií a je super, že se tím ta věda a publikace, že se tím zabývají, prostě ukazuje, že zvýšený BMI, to znamená Body Mass Index, jinými slovy tloušťka, obezita, tak má negativní vliv na stav pohybového aparátu, zejména dolní části zad, dolních končetin. A když se podíváte obecně na průřez populace, téměř každý si stěžuje na to, že ho bolí záda a velmi často si tlustí lidi, obézní lidi, abych neřekl nějaký škaredý slovo, stěžují na to, že samozřejmě bolí kolena. No jasně, protože jsou jako tady to auto. Já to mám rád vždycky potvrzený, takže vždycky, když připravuju nějakou takovouhle prezentaci nebo přednášku, tak chodím do vědecké knihovny, dneska na internetu existuje databáze klinických studií PubMed, kde když si zadáte hesla jako výživa, bolest, výživa, pohybový aparát, tak vám vyjdou spousty studií, které jasně dokazují to, co jsem teďka říkal. Takže dokonce i International Association for Study of Pain, což je mezinárodní organizace pro studium bolesti, ve svých prohlášeních jasně říká tady tohle. Správná výživa má velký efekt na snížení bolesti, chronická bolest je spojena se zvýšenou hmotností. Navíc samozřejmě kvalitní výživa a tím i suplementace, pokud ta kvalitní výživa, nebo pokud nejsem schopný zajistit dostatek všech stavebních a makroprvků, mikroprvků a prostě nutričních látek výživou, tak je musím suplementovat a tím můžu zlepšit obecně funkci dalších orgánových systémů, protože i to může mít vliv na bolest. Když vám dobře budou fungovat hormony, když to tělo bude detoxikované, když budete mít dost antioxidantů, tak to bude mít pozitivní vliv na další orgánový systém. Samozřejmě ztráta nebo udržení hmotnosti snižuje zátěž kloubů a snižuje zánět. Logicky. Když tomu tělu odlehčíme, tak si ty klouby, většinou velký klouby velmi oddechnou. No a dietní příjem a stav hmotnost má dopad na závažnost dalších chronických onemocnění. Jo, protože zase ten stav třeba chronické bolesti je spojený s nějakým jiným onemocněním, kterému by prospělo, že by se ten člověk hýbal. Jenomže ten člověk se hýbat nemůže, protože ho to bolí. Takže jsme v tom začarovaném kruhu, ale dá se z toho ven. Ale strašně důležité je nejen spolíhat na to, že mě lékař dá nějaký prášky a tak, ale spolíhat i ty další možnosti a přijmout svoji roli v tom, že moje zodpovědnost za tu bolest je naprosto zásadní. A moje zodpovědnost za účinnost léčby je naprosto zásadní. Protože doktor mě může dát cokoliv chci. Fyzioterapeut mi může doporučit jakýkoliv cvičení. Může mi nutriční terapeut, může doporučit jakoukoliv výživu. Ale když to nebudu dělat, tak se stejně nikam nepohnu. A v duchu toho, co propaguje nadace World Healthy Living Foundation, se vlastně dostaneme k tomu, jakým způsobem my, každý z nás, může si pomoct v prevenci vzniku bolesti. Důležitá věc, fyzická kondice. Vzpomeňte na tu holčičku s nadváhou, která fyzickou kondici má 0.
a šla dělat v podstatě velmi složitý sportovní výkon. Fyzická kondice je důležitá. Nejde o to, aby jsme všichni byli vysekaní sportovci, ale jde o to, aby naše tělo mělo správné držení, aby naše kosti, klouby, svaly byly ve správném poměru, aby to dobře drželo. To znamená držení těla, svalová hmota, samozřejmě ten core, ten svalový korzet, který nás drží, tak aby měl nějakou kvalitu. To, co může dělat úplně každý, je správná ergonomie při práci. Kdo pracujete u stolu v kanceláři, jako tady ta paní na tom obrázku, schválně se podívejte, jak sedíte u toho počítače, jak sedíte, když děláte jakoukoliv jinou další činnost, jak stojíte, když taková blbost se dá říct, jak se pohybujete, když zametáte, jak se pohybujete, když zvedáte nějaký břemeno a podobně. To všechno je velmi zásadní, protože špatný pohyb a špatná mechanika pohybu vám zapříčiní to, že ty struktury kloubní třeba se o sebe třou úplně jinak. A způsobujete si tím drobný problémy, který vyústí následně v tu bolest. O sportovcích vůbec nemluvím, protože moji oba dva synové jsou aktivní sportovci a vím, jak je nutná regenerace, jak je nutný se rozcvičit, jak je nutný opravdu o to tělo dbát. Pro nás, co nejsme aktivní sportovci, respektive vrcholoví sportovci, tak je to vždycky o rozumné fyzické aktivitě s regenerací. Jo, takže samozřejmě asi víme, že je blbost, když jsem měsíc nic nedělal, tak se rozhodnu, že si zaběhnu půlmaraton. Nesmysl, že jo. A regenerace, hele, kdo z vás, kdo je ve věku 30 plus a jde si s kamarádama čutnout fotbal, zahrát squash nebo jakýkoliv jiný sport, kdo z vás se rozcvičuje a kdo z vás se po tom sportu protáhne? No, nerozcvičujeme se, protože většinou přijdeme 5 minut před začátkem a to už se skoro hraje. No a neprotahujeme proto, že už nás kamarádi ženou, že už se jde na to pivko, že jo, po tom fotbalu. Tak na to dávejme pozor. Rozhodně není špatná fyzioterapie, redukce stresu, protože tady to není přímo o tom fyzickém vlivu na ty struktury, ale je to tady spíš o tom, že když budu vystresovaný, budu dělat chyby a když budu dělat chyby a nebudu se soustředit, no tak si můžu způsobit právě spíš tu akutní bolest tím, že někde prásknu autem do zdi nebo do jiného auta a podobně. A poslední 2 věci, výživa a suplementace. Víme, že v současné době se nutriční hodnota potravin zásadně zhoršuje. Ono se to nesmí říkat, ale prostě to tak je. A tak se nebraňme tomu, že i když jíme zdravě, tak je potřeba určitý látky doplňovat. Po minulé přednášce, když jsem měl přednášku Ať mozek funguje, jak má, tak jsem říkal, že spousta lidí není schopna dodržovat, řekněme, návyky správné výživy, protože holt jim to neumožňuje třeba jejich zaměstnání a podobně, tak tím spíš by se měli zaměřit na nějakou suplementaci kvalitní, protože holt to nedávají. Tak jsme měli nějakou diskuzi na téma toho, že každý může žít zdravě. A já tvrdím, že úplně ne, protože jestli pracuje někdo ve fabrice, chodí jenom do závodní jídelny a má na oběd 20 minut mezi šichtama nebo 20 minutovou přestávku, tak opravdu velmi často nemá. Jo, takže já osobně jsem velkým fandou kvalitní suplementace, kvalitníma doplňkama stravy, protože holt to do toho dnešního světa patří. A kdo tvrdíte, že ne, tak mi odpovězte na otázku. Když vám není dobře, dáváte si citron do čaje? No jasně, že jo. Takže se suplementujete vitamínem C. Když je zima, dlouho nesvítí slunko, dáváte si vitamin C, který vám všichni doktoři doporučí. Jasně, že dáváte. Takže se suplementaci nebraňme. A pojďme dodržovat tyhle zásady toho, aby jsme naše tělo udrželi v kondici. Je zvláštní, že se fakt líp staráme o auto, který nám vydrží 5 až 10 let a o tu schránku, ve které chceme vydržet 70-80 let, se staráme mnohem hůř.
No a z toho můžou plynout i takové věci, jako jsou bolesti. No a protože nadace World Healthy Living Foundation je přímo propojená se společností Duolife, tak tady prostě chci ukázat to, že společnost Duolife vám může nabídnout spoustu skvělých doplňků stravy a dokonce i funkční výživu, která vám právě může pomoct v tom, jak udržovat svoje tělo v kondici. No a samozřejmě, když vypíchnu pár produktů, jako je tady ta krásná růžová alhev kolagen, respektive to není kolagen, ale je to kombinovaný přípravek na bázi kolagenu, který velmi dobře může přispět ke zdraví vašich kloubů. Samozřejmě pak tady máme spousty dalších produktů, což ale není předmětem té přednášky. Chci ukázat, že snahou společnosti Duolife a nadace je poskytnout lidem kvalitní doplňky stravy a funkční výživu proto, aby měli motivaci se o to tělo postarat. A tím jsme téma dnešní přednášky nebo dnešního povídání vyčerpali. Já znovu připomínám tady těch 5 pilířů zodpovědného přístupu ke zdraví: výživa, pohyb, stres management, detox a suplementace. Děkuju vám moc za pozornost. Je mi ctí, že jste tady se mnou byli. Pokud byste se se mnou chtěli propojit osobně, můžeme věci diskutovat, můžeme si povídat, můžeme řešit individuální problémy. Jenom upozorňuji, že neposkytuju zdravotnické konzultace, to znamená léčbu na dálku a podobně. Nicméně, pokud máte nějaké specifické dotazy, klidně se na mě obraťte. Mějte se báječně, ať se vám všechno daří. Nashledanou.